Přátelé, já tady nadávám na briketku, protože ona lumpačí a tloukla tady Barču, ale Barča se nenechá, ale je taková lumpice, jo. Briketka, krásná princezna, přišla jako malé koťátko tahající za sebou tlapičky, koťátko s průjmem a nebylo to vůbec jednoduchý. No a ve finále z holčičky vyrostla takováhle krasavice, která se postaví na zadní tlapičky, ale tahá, ale jsou takové těžkopádné ty tlapičky, ne, že je tahá za sebou, to ne. A tady vidíte, že ona má tu koordinaci jakoby horší, ale je to teda zdatná kočička, která takhle leze. A já jsem chtěla říct, že ona je taková potvůrkoidní, jo, a ona bydlela v pokoji a Matyáška vždycky po začlenění nějakého nového týpečka, tak jí se to nelíbilo briketce. A pak, když jsme měli rekonstrukci v minulém roce, v průběhu minulého roku, tak jsme přestěhovali kočičky, když se rekonstruoval pokoj Matyáška, sem do hlavní skupiny a některé šly do výběhu. No a tady jsou samý darebáci, nebo většina těch kočiček tady v téhle skupině je taková darebačiska typu prostě, já nevím, Lojzíčka. A ne všichni, jo, to bych křivdila některým kočičkám tady. Ale je tu zkrátka dobře kocoureček, třeba kilíček a já nevím, co všechno. A to jsou takový darebáci a jí to tady dřeplo, takže jsme jí tady nechali briketku. A ona je taková lumpice. A ještě bych řekla zážitek z minulého roku, teda absolvovala transfuzi krve, dopadlo to dobře, my jsme z toho byli nešťastní, vůbec jsme nevěděli, co a jak se stalo, jak se to rychle přihnalo, ale holka je v pořádku, máme ji rádi a je to takový případ prostě srdíčkového útulku, jo? Taková fakt lumpice, fakt holka lumpice, dračice, až bych řekla čarodějnička, řekla bych to možná i trošku drsněji občas. Legračně chodí do schůdku, protože ona i cvičí jakoby ty tlapičky tím, jak chodí do schůdku. Je úžasná. Přátelé, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.